Krásný dobrý den, večer, podvečer, zkrátka krásný dobrý čas, během kterého sledujete další díl onlineové talkshow Host na Střelenici, kterou pro vás připravuje kulturní a společenské středisko Střelenice. Pořadem provází Jirka Krupica. Mimochodem, rád bych pogratuloval všem hokejovým týmům, které teď tak různě vyhrály poháry, ať už teda našim klukům Střince, kteří obhájili před nedávnem, obhájili svůj loňský titul, takže kluci, díky, je to zase doma. No, ale taky bych chtěl pogratulovat Rytířům, Kladno, Jaromíra Jágra, kteří takhle postoupili do extraligy. Takže se na ně budeme moct těšit i třeba příští rok na Třineckém stadionu. Tentokrát třeba už i za účastí diváků. Mým dnešním hostem je spolumajitel firmy BB Group, Honza Turoň. Ahoj Honzo. Čau. Honza k té účasti diváků má hodně moc co říct, protože vás ta pandemie vlastně taky docela zařízla, že? Pandemie? Co je to pandemie? Ne, jasně. Taky ne. Si z toho nevšiml, jo? Vůbec nevím, o čem je řeč. No, tak jasně, no. Ne, celkem jako by jsme takovej ta věc, která vlastně jsme nás zavřeli jako první a poslední nás budou otvírat, takže... Ale možná by se slušelo vlastně úplně na úvod teda představit, proč vás vlastně pandemie zařízla, čemu se vlastně BB Group primárně věnuje, ale spíš teda věnovala, k současnosti se dostaneme během rozhovoru. Tak zajišťujeme kulturní akce, to znamená technické zajištění, takže my přijedeme, postavíme tu velkou stage, postavíme zvuk, světla, LED obrazovky, kamery, prakticky už i někdy i toalety, prostě všechno, co je třeba, no a potom přijdou kapely, odehrají nějaký koncert, my to zase zbalíme a jedeme domů spát. Takže jste takový stavěči a demoliční četa v jednom. Přesně. Dá se říct. A řidiči k tomu. A co všechno to obnáší? To musí být strašně jako logisticky náročná práce, ale i fyzicky? Celkem jo. Kolikrát jsou to jako neprospané noci. Takže vlastně, nebo respektive pracujeme o víkendu, náš víkend je většinou středa. To si tak jako odpočneme, dospíme to do dalšího víkendu a pak zase začínáme. Takže jak říkáš, nabalíme auto, první to začíná, kdyby na skladě nabalili se auto, přijede se na nějaké to místo, postaví se, co je třeba, pak prostě přijedou kapely, takže se zvučí, svítí prostě do nočních hodin a pak se to zase samozřejmě zbalí, přiveze na sklad, vyloží a my jdeme spát. A kolik tak je na takovouhle akci potřeba lidí? Jasně, podle velikosti akce, že městské slavnosti nebudou stejně velké jako třeba Beats for Love, ale tak jako průměrně? A jako těžko se to říká, ale ty větší akce třeba, co my bychom chtěli jezdit, nebo co prostě řekněme v tom létě jezdíme, je to třeba 15 lidí na jednu akci. 15 lidí jenom? To bych si představil teda jako... Jak kdyby určitě tam je hromada dalších jiných jak kdyby lidí, ale jak kdyby za nás, co přijíždíme s technikou, kluci už všechno umí, tak to je, jak kdyby tak to většinou odsejpá, tak jako 15 lidí je takovej... A ty jsi teda říkal, že v podstatě jste schopni kompletně zajistit akci, co všechno teda jakoby vlastně máte? Máte kromě zvukařů a osvětlovačů světel, tím pádem k ním jakoby techniky, máte i třeba stage, střechy a tyhle věci? Ale prakticky úplně všechno. Stage, střechy, kamery, zvuk, světla, LED obrazovky, máme nějaké party stany, prostě máme lavičky, toalety ještě ne a to doufám ani nebude, i když takový nápad už tam taky byl, ale ty snad ne, no a já nevím, no, do toho ještě se zařizuje někdy program, nebo kolikrát program, takže prakticky všechno. No. To znamená, že kdybych ti prostě zavolal, hele Honzo, slavím nárosky, mám na to 500 000, tak mi na louce prostě ty nárosky postavíte. Jako, no, zeptal bych se, proč tak málo a potom bych řekl, něco postavíme. Protože dělám do kultury, ne do bankovnictví, ale každopádně teda nemám 500 000, nebojte. To nebyla nabídka na kšeft. Jakých tedy velkých akcí se účastníte? Jaké festivaly třeba jsou jste jako stálice, kde vás můžeme, tady logo BB můžeme potkat? A tak jako to, už jsi to nakousil, třeba Beats for Love, tam jako máme toho dost, když neberu tu hlavní stage, tak hned potom tři největší poté hlavní, řekněme. Takže tam jsme určitě. Jsme tady třeba na svátku Tři bratří. Stalo se nám, že jsme to dělali i po české, i po polské straně dohromady, jelikož vlastně jeden z našich jak kdyby partnerů nebo respektive spolumajitelů firmy bydlí v Polsku, takže ten target pro nás je takový česko-polský hodně. To se tak nabízí tady vlastně na hranici, že jo. A děláte i třeba jako jednorázově třeba jenom koncerty, když třeba přijdou Led Zeppelin, tak jako postavíte jim stage, nebo děláváte to takhle? Určitě jezdíme i turné, Led Zeppelin to je už trošku jako, to ještě tak velcí nejsme, měli jsme být, akorát ta pandemie na to minulý rok přerušila, takže ne, ale jak kdyby jo, určitě no. Led Zeppelin to určitě nebudou, ale něco menšího, 100%. Takže můžeš říct třeba nějakou kapelu, se kterou spolupracujete?
Vyjeli jsme turné s Lunatikem naposledy, nebo respektive... A to muselo být super. Bylo úplně skvělé. Tolik podprsenek ve vzduchu jsem ještě neviděl. Od těch starších paní, co tam byly, co pamatovali tu éru. Takže tohle to určitě. Teďka spolupracujeme hodně s Miraj. A jak kdyby v Polsku máme vlastně kapelu Bartnicky, to je náš stěžejní projekt. A tak dále. Jako je toho spousta, ale takových těch jakdy dlouhých spoluprácí jako úplně moc ne. My spíš děláme jak kdyby ty jednorázové věci, takže. No a teda vraťme se ještě k tomu, ty si to by krásně načala, že to teda celé začíná tím, že se to musí jako nabalit. Dojedete teda na holou louku a tam vlastně vytvoříte to, co diváci potom, nebo my návštěvníci, když přijdeme, tak tam potom jako vidíme, že vlastně tu tvář toho festivalu. A jak dlouho to tak trvá třeba, jako třeba ty Beats for Love, jak dlouho se to staví? Tak když se bavíme o Beats for Love, který vlastně on trvá 4 dny, nebo víš. A to je asi ta největší akce, jestli jsem správně pochopil. No je rozhodně z těch větších. Nebo patří k těm největším určitě. Tak tam většinou stavíme 2 dny dopředu, záleží prostě jako na okolnostech, jak zrovna prostě ten rok vychází nějaké ty stage a tak dále. V roce 2019 to bylo jak kdyby celkem dost velké, kde vlastně ty stage všechny měly třeba 35 metrů na šířku, tak tam toho té stavby bylo třeba víc, takže tam jsme byli 3 dny. 3 dny stavby, pak 4 dny festivalu a 1,5 dne balení. Takže balení pak rychlovka. Jo. Prosím tě, já teď nebudu kecat, ale je to tak 5, 6, 7 let, co se stala obrovská katastrofa na festivalu Pohoda, kdy vlastně začalo hrozně foukat, spadla střecha a tenkrát tam myslím, že dokonce zemřeli nějací lidé. A co se dělá proti tomu, aby se tohle jakoby už nemuselo opakovat? Nebo jaká jsou opatření? S tím větrem to poslední době jako začíná být, je to takové jako dost zajímavé. Byly takové sezóny, kde foukalo jako hodně. A abych pravdu řekl, tak člověk, když už ten vítr přijde a třeba to nečeká, tak se moc nic jako dělat nedá, než vyhnat všechny lidi prostě pryč. A být to toho co nejdále. Jo. Tam jsou takové mýty, když ta střecha je třeba někde dole, že je to lepší, ale ta plocha je pořád stejná. Takže jestli by někdo začal třeba s tou střechou sjíždět dolů, tak zaprvé se to kolikrát nedá, protože ta techniky tam je hodně, že se to prostě musí postupně jak kdyby demontovat. Tak druhá věc je ta, že jestli je to 10 metrů nad zemí nebo 5 metrů nad zemí, tak vlastně se moc nic nemění. Takže to je jenom prostě o těch kotvících bodech a o tom, kolik ta střecha třeba vydrží. Co mi připomnělo, jsem byl kdysi na koncertu Honzu Bratru Nedvědu a právě začalo foukat, tak začali sjíždět se střechou a kluci, jak to viděli, jak začali zpívat u stánku. No. A prosím tě, teda ještě se vrátíme k tomu větru. Vy teda nějak spolupracujete i třeba s meteorologi nebo s letištěm nebo s někým takovým, nebo to už je na pořadatelích? To už je spíš na pořadatelích, ale jakože když jsou třeba nějaké větší akce, tak všechny tyhle ty věci se jak kdyby řeší hodně. Hodně se to řeší jak kdyby s letištěm, protože na letišti jsou dost jako ty informace přesné. Takže třeba vlastně zmíněný Beats for Love se jak kdyby určitě ti organizátoři jsou napojení jak kdyby na letiště, od kterého skuť mají jak kdyby ty asi ty nejlepší data o takovým o větrech a o takových věcech. A zmínil jsi velké množství techniky. Stalo se ti někdy, že prostě přišel pořadatel a řekl, hele, ne, jedem, to se uklidní. A ty řekl, ne, prostě radikálně dáváme techniku dolů, protože to nejspíš stojí asi docela dost peněz. Stává se to, nebo jo, jsou rozumní? Stává se to, nebo respektive nám se to až tak to často nestalo, ale pamatuju jednu akci na letišti někde za Brnem, někde Jindřichův Hradec, kde přišel dost šílený vítr a tam jako to bylo dost dlouhá diskuze s pořadatelem, že jako proč a jako tak stává se to, ne vždycky je to ještě z té strany pořadatele pochopené, no. Ale bezpečnost je vždycky, musí být na prvním místě. Prosím tě, bezpečnost jasně, ale na druhou stranu je tam přece jenom pořád ten majetek. Když si jako představíme třeba zrovna Beats for Love, velká stage, můžeš tak jako řádově zkusit nějak jako z hlavy říct, kolik tak třeba jako peněz vám zrovna visí nahoře pod tou střechou? Celkem dost, no. A určitě to je v milionech, ne-li jako v desítkách milionů, když je to třeba takový Beats for Love, určitě. Vrátíme se úplně na začátek. BB Group, jak to vzniklo? Jak jste se dali dohromady, nebo jsi tam od začátku, nebo jsi přišel později? A kluci vlastně Andřej s Bogdanem Bartnicí, co byli, jak kdyby od toho je i jak kdyby BB Group, tak jelikož Bogdan hraje jak kdyby v kapele, tak už dlouho jak kdyby nějak jak kdyby šli v těch směrech, plus ještě jejich nejstarší brácha Marek, tak je jako prostě asi už od narození DJem, když to tak řeknu, takže vlastně ten její směr tam byl jasný. Já jsem k ním přišel trošku později, jelikož jsme měli konkurenční firmu,
ale tam jsme se úplně jako nedohodli, taky mi bylo v té době asi 16 let, takže tam to úplně nedopadlo a nějak tak jsme přišel jak kdyby s Andřejem, za Bogdanem do BB Group, tehdy ještě za Markem, Marek potom už měl jak kdyby svoje věci, takže jako jsme tam zůstali tři. No, a v té době jste byli jenom tři v té firmě, jo? Jako spolumajitele no, tak, určitě, jo. A jako těch, ale samozřejmě většinou to bylo... Takže jsi přišel do BB už rovnou jako spolumajitel? Tak nějak se to spíš jako za nějaké dva roky jako převinulo. Takže do nějakého toho. Jako začal hlavně z toho původního momentu, kdy vlastně veškerá ta technika byla v garáži, se to přerodilo do prostě do trošku jiného měřítka. No. A ty už teďka v dnešní době už asi nestavíš fyzicky, ne? Že už spíš jsi jako za organizátora těch lidí? Právě, že pořád stavím. Jak kdyby my celou tu naši firmu bereme tak jako spíš jako dost jako rodinu, takže vlastně ti kluci, co tam jsou s náma, tak to prostě jako úplně si nehrajeme na šéfa, na někoho menšího šéfa, předáka, já nevím co ještě, když tam jako takové názory taky někdy jsou po asi nějak půl litru pivu, ale jak kdyby, takže jak kdyby my jsme jak kdyby tak všichni, to vychází z toho, že vlastně přijedeme všichni spolu, děláme většinou jako ty věci spolu. Samozřejmě někdy se to nedá, jo? Že člověk musí řešit jako ještě spoustu jiných věcí, takže jako primárně neříkám, že tam jsem úplně od prvního jako bouhnutí do hliníku až po poslední, ale většinou to jako bývá, že na těch akcích jsme prostě od začátku až do konce. A ty potom i během akce třeba svítíš, zvučíš nebo něco? Jo, určitě, tak? No, jasně. Oboje umíš? Jo, já jsem tak jako to musel nějak všechno přejít, jak kdyby všechno se naučit, protože jak ty technologie přicházely, tak prostě jasně první se zvučilo, pak se svítilo, pak přišly nějaké ledobrazovky, media servery a hromada prostě jako jiné techniky, takže já jsem vždycky ten průkopník, který to prostě prolezu a takže já jsem takový ten, co to umí vždycky první. Jako. Takže... No já jsem o tebe slyšel, ty jsi poměrně rychle učinlivý a že jsi tak jako... Nechci, aby to vznělo jako pejorativně naopak, ale jsi jakoby ve spoustě věcech jako samouk, ale že dokážeš poměrně rychle se ty věci jakoby učit. A co třeba bylo nejtěžší za tím, co jsi jako za svou kariéru tady v téhle branži jako ses naučil? Nevím, jestli se to tak dá říct nejtěžší. Co bylo nejtěžší, to mi právě kdyby nejvíc bavilo, protože to byla kdyby největší výzva. Já to takové věci právě mám rád, že něco nového prostě, takže těžko se říká, co bylo jako nejtěžší, no. Spíš asi jako nic, no. Dobře, tak co tě nejvíc baví? Ha, to je těžko, ale nové věci, no. Jo. To z toho prostě vyplývá. To, co už prostě nějak umím, to už mě jako potom nějak nebaví, protože na tom nic nového neobjevím. A teď máš nějaký svůj jako nový projekt? Jo, teďka máme nový projekt, jelikož jako jsme nemohli nic dělat a nechtělo se nám ležet na zadku, tak jsme si koupili CNC stroj a teď asi jako zase hrajeme pro změnu a vyřezáváme věci, no. K tomu jsem se chtěl teda dostat, protože bohužel nás před rokem vlastně všechny v kultuře zařízla pandemie, která tak nějak jako tady s náma je a není, furt se to otvírá, zavírá, což musí být úplně šílené, jak pro vás, pro pořadatele, tak i pro nás výkonné umělce potom. A co teda teď BB Group aktuálně dělá? Protože technika, předpokládám, vám asi leží vesměs ve skladu, kromě teda, to jsem chtěl zmínit, kromě techniky, kterou využíváme díky BB Group na natáčení všech našich tedy onlineových pořadů, za což vám moc krát děkujem. Za mál. No, jak říkáš, no, technika prostě leží ve skladu a my jsme nechtěli ležet na posteli doma, takže jsme prodali jeden kamion a koupili si nějaké prostě stroje a jak kdyby, ne, že úplně rozjíždíme, jako celou byla vždycky nějaká taková skulinka, že si někdy něco takového pořídíme, nikdy na to nebyl moc čas, tak teďka prostě toho času je habaděj, tak jsme si koupili CNC stroj a začínáme prostě vyřezávat jako různé věci. Ono je to hodně jak kdyby potřebné pro ten náš biznis, jakmile se to prostě rozjede, tak na to můžeme dělat jakoby spoustu věcí, které jsme vždycky někomu museli zadávat a bylo to zdlouhavé, takže to je prostě pro nás super. No a dostali jsme se k tomu, že vlastně teďka děláme skoro i nábytek, prakticky ne skoro, ale děláme i nábytek na tom. To je BB Mabel. BB Mabel, jasně. A co třeba se na tom CNC stroji teda dá udělat pro vaše potřeby? Tam si asi úplně mlhostroj si na tom nevyrobíš, jako ne? No a možná by ses i divil. Hromadu součástí na to určitě, ale hlavní jako první věc jsou casey, což vlastně casey přepravní obal na tu naši techniku a toho je prostě potřeba hodně, takže prostě casey je taková úplně primární část, kterou prostě budeš vyrábět dnes a denně. A pak... Asi se jí rozbíjí, že hodně. Jo, samozřejmě rozbíjí se to, kupuješ nové věci, tak je třeba obalit. A potom veškeré nějaké prostě přípravky, hodně jak kdyby z hliníku, my si celkem rádi tvoříme, takže jak kdyby nějaké prostě, když jsme u těch kamer, tak nějaké prostě kamerové jeřáby, pojezdy, nějaké prostě krabice, cokoliv, co tě napadne a na co je čas, no.
To, takže se takhle pěkně bavíte vlastně do budoucna to. A máte teď v plánu při pandemie, nepandemie, máte naplánovanou aspoň nějakou akci na tenhle rok, nebo opravdu jenom BB Mebel? Za poslední, jako byli bychom rádi, kdyby toho bylo co nejvíc, samozřejmě. BB Mebel by mohl klidně jako se zastavit, to bychom klidně mohli vypustit, ale za poslední dva týdny se celkem strhl pytel a chodí jak kdyby hodně nějakých poptávek. Tak jsme zvědaví. Jo. Každopádně je to takové, že už jsme jako v tom střízliví. Už minulý rok jsme byli natěšení, jak to začalo přicházet ty nabídky. Říkám, super, nějak se to vrací zpátky a dopadlo to jako ne moc jako růžově. Takže přichází toho celkem dost, vypadá to jak kdyby nadějně, ale co z toho bude, kdo ví. Ty Honzo, moc krát díky, že jsi přišel. Hodně štěstí do budoucna, držte se. Snad už brzo se budeme moct potkat s logem BB Group na nějakém festivalu. Dámy a pánové, mým dnešním hostem byl spolumajitel firmy BB Group Honza Turoň. Já jsem rád, že jste si s námi užili krásných pár minut. Sledujte náš YouTubeový kanál, taky webka Střelnice, taky nás můžete sledovat na sociálních sítích, ať už Facebook nebo Instagram. Dalším dílem online pořadu Host na Střelnici bude akrobetka Alžběta Moravcová, mistryně tuším, že Evropy, v disciplíně, která je velmi lákavá, jmenuje se aerial hoop, je to akrobacie na vysutém takovém kole velkém, tak se na ní můžete těšit, je to moc milá, krásná dívka. Mějte se krásně a hlavně zůstaňte zdraví. Naschledanou.